Tak, pánové, přineste mi výsledky testů z matematiky. Jinak budou problémy u maturity. With you again, because a little something left its seeds while I was sleeping, and the vision. Ah!
Nástupu, tak jak to má být. O nich ovšem až zavali okamžik, ještě jednou velký potlesk pro choreografa Petra Pika. Díky moc za krásný nástup.
vážení maturanti, patří slovo řediteli školy gymnázia doktora Josefa Pekaře, panu Vlastimilu.